Dobrý den všem, v tomto videu vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Přestaňte se zabývat tím, co si ostatní lidé myslí. Přemýšleli jste už někdy, kdo má kontrolu nad vaším životem? Pro většinu z nás to jsou ostatní lidé, společnost, kolegové, přátelé nebo rodina. Naučili jsme se tomuto způsobu fungování, když jsme byli velmi mladí. Objevili jsme, že pocit důležitosti a pocit přijetí je příjemný zážitek a tak děláme vše proto, aby nás ostatní lidé měli rádi. Nechceme kvůli odlišnosti vystoupit z davu, protože to v nás vyvolává nepříjemný pocit. Existuje ale i jiná cesta, o které pojednává tento článek. Takže klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!